Fotbalový víkend v Premier League je za námi a nás čeká klasicky pondělní rozebráno. Co v dnešním videu uvidíte? Zhrneme si vše, co se během víkendu stalo, řekneme si několik zajímavostí a faktů. Ukážeme si objev, hvězdu i zklamání kola, zhodnotíme můj Vilkův Lukasův sazený tiket, detailně se rozebereme šlágr kola mezi Liverpoolem a Tottenhamem, no a chybět nebude ani soutěž o lístky na Chelsea Slávie a stejně tak nebude chybět ani oblíbený tým týdne. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbalné tradiční TV. A mimochodem, nám jim Instagramu pořád běží soutěž o na domácí zápas Slávie proti Chelsea, tak se můžeš taky zapojit. Odkaz budeš mít v popisku pod videem a všechny podmínky najdeš pod mojí fotkou přímo na Instagramu. Vítěz soutěže bude sledovat zápas společně se mnou a s Vilkem přímo v hledišti. Odkaz na to máš v popisku pod videem. Ale teďka už pojďme na zajímavosti. Milivojevič proměnil 9 z posledních 9 penalt. Huddersfield se postaral o druhý nejrychlejší sestup v historii Premier League. Pouze Derby County přestoupilo o den dříve, 29. března. Morgan dal gol už druhý zápas v řadě, poté co zaskakuje za suspendovaného Maguirea. Liverpool se vrátil do čela Premier League a Wolves brání nejlépe proti útoky. Soupeřům dovolili z protiútoků pouhé tři střely za celou sezónu. Výsledky zápasů: Fulham Manchester City 0-2. Leicester Bournemouth 2-0. Brighton Southampton 0-1. Barney Wolves 2-0. Manchester United Watford 2-1. Crystal Palace Huddersfield 2-0. West Ham Everton 0-2. Cardiff Chelsea 1-2. Liverpool Tottenham 2-1. Co se týče tiketů, tak já jsem byl tento víkend úspěšný, když mě potěšila výhra Neapole, která zvládla těžké úvodní utkání s AS Řím, ale v takhle velkém kurzu jsem to nemohl nechat jen tak a nakonec toho bylo pohodlné vítězství 4-1. Velkou úspěšný nebyl, když ho zradil Chetafe i neprohra Wolves. Lukáše pro změnu překvapil Lyon, který venku vyhrál a neprohra domácího René Smu taky nevyšla. Na druhé tiketu sice dobře trefil výhru Liverpoolu, ale zklamal ho Chetafe, které doma dokonce prohrálo, takže ani druhý tiket nevyšel. Hráčem kola bude tentokrát defenzivní záložník Lestru Wilfried Ndidi, který naprosto zničil záložníky Bormoutu. V zápase si připsal 11 úspěšných zákroků, to je obrovský číslo. Nepamatuju si, že by kdokoliv v letošní sezóně dosáhl podobných čísel v jediném utkání. 11 během jednoho zápasu je jako fakt hodně. Tomu byl pětkrát úspěšný také ve vzduchu a nijak nezaostával ani v práci s míčem, když si udržel úspěšnost přihrávek na 87%. Naprosto komplexní výkon a ve svých 22 letech na sebe poutá pozornost větších klubů, protože není to poprvé, co na ní v letošní sezóně upozorňuji. Objevem kole bude další střední záležník. Tentokrát 22-letý Bisouma z Brightonu, středoplar z Mali, je na pomezí základní sestavy, když letos nastoupil v Premier League 12x v základu a v 10 případech přišel z lavičky. Ale tentokrát se proti Southampton ukázal v tom nejlepším možném světle a takhle komplexní výkon si zaslouží moji pozornost. 4 úspěšné driblingy, 3 úspěšné obrané zákroky, tři střely na branku a dvě vytvořené šance. Zkrátka byl úplně všude, ale ani jeho heroický výkon nepomohl Brightonu k bodům a prohráli se Southampton 0-1. Výběr zklamání kola je pro mě snad asi nejsložitější z těchto videí. Označit někoho za nejhoršího je nikdy fakt dost náročný. Ale tentokrát jsem vybral levého beka Fulhamu Briana, který svou chybou zavinil první gol Citizens, jenž celý utkání prakticky ukončil a svěřenci Guardioli už se zbytek zápasu bez větších problémů pohlídali. Co se týče chyb rozhodčích, tak už to mě chtěl pochválit protože předvedli z mého pohledu vynikající sobotu, ale nakonec se předvedli v utkání Chelsea proti Cardiffu. Konkrétně Rudiger měl dostat červenou kartu, ale rozhodčí to neviděl. Každopádně i takovýhle chyby se stávají. Zápasem kola nemůže být nic jiného než nedělní boj Liverpoolu s Tottenhamem. Reds potřebovali nutně body, aby se vrátili zpět do čela Premier League, zatímco Spurs se po velice špatné formě dostali zpět do boje umístění v Lize mistrů, která už pro ně ani zdaleka není tak jistá, jak se ještě na nový rok zdálo. Zároveň z posledních šesti vzájemných utkání vyhráli koho pouze jednou, konkrétně v říjnu 2017 na domácím stadionu 4-1, ale v ostatních zápasech se buď rozešli nerozhodně, nebo byl úspěšnější Liverpool. Na levé straně grafiky můžete vidět ligovou tabulku, která je velice vyrovnaná a každá ztráta může být naprosto rozhodující. Dobrou zprávou pro Liverpool je určitě návrat Goméze, který k zápasu sice nominovaný nebyl, ale už je ready a v nejbližších zápasech ho můžeme očekávat, což je pro šířku kádru Liverpoolu určitě důležitá vzpruha. V základní sestavě Liverpoolu překvapivě chyběl Fabinho, přednost dostal Anderson, ale Klub je známý tím, že novým hráčům ve velkých zápasech tolik nevěří a proto teda dostal šanci kapitán týmu Henderson. Zbytek se bylo podle očekávání, včetně ofenzivní trojice Salah Firmino Mané. Tottenham do utkání stoupil se třemi stopery, ale citelnou absenci pocítili uprostřed zálohy, kdy kvůli zranění chyběl jednak Harry Winks, ale zároveň i Erik Dyer. K dispozici sice byl Viktor Vanyama, ale ten se po dlouhodobém zranění nedokázal vrátit do bývalé formy, takže mu početínu zatím dává čas. Největším překvapením ale určitě bylo vynechání Sona z základ základní sestavy, který zůstal pouze na lavičce náhradníků. Přednost dostal v základní sestavě Lukas Moura. Taktickým problémem Tottenhamu bylo jejich rozestavení s ohlednutím na herní styl Liverpoolu a jejich největší sílu, která je v krajních becích. Pokud se podíváme na sestavu Spurs, můžeme vidět, že hráli na tři střední záložníky bez klasických křídel. Lukas Moura plnil roli druhého útočníka, ale přesně to byl faktor, kterého krajní beci Liverpool dokázali využít. Tady můžeme vidět jednoduché přenesení těžiště hry od Ma na levý křídlo. Robertson s Arnoldem zaujímali pozici až u postranní čáry, což byl problém, protože Trippier a Danny Rose svým pohybem zaměstnával Mané se Salahem, takže bránění krajních beků bylo na středních záložnících, přesněji tedy v první fázi útoku. Jenže Eriksen ani Ali jednak nejsou žádní sprintéři, kteří by mohli s liverpoolskými fullbacky závodit a zároveň se pohybovali uprostřed hřiště, takže při přenesení těžiště hry musel jeden z nich vždy sprintovat na druhou stranu, aby nedošlo k přečíslení, jako při téhle situaci, kdy Robertson převzal dlouhý míč od Vinalduma, náběhem ho podporoval. Milner, čímž zaměstnal Trippiera na křídle a poblíž je také Mané, který svým postavením brání pohybu Tobyho a zároveň zaměstnává střední záložníky. Díky tomu má spoustu prostoru právě Robertson a tohle je pouze jeden z mnoha příkladů, kdy krajní beci Liverpoolu dostali až příliš mnoho prostoru. To mělo klíčový vliv na dva aspekty hry Tottenhamu. První bylo postupné vyčerpání středních záložníků, kteří museli podnikat sprinty k backům, kterými ztráceli síly, z čehož plynulo, že následně neměli tolik silných práci uprostřed hřiště a Tottenham nebyl příliš nebezpečný při protiútocích, ale zároveň bylo jasný, že podobný stav je neudržitelný. Mimochodem, z podobné situace padl i úvodní gól Liverpoolu. Robertson přijímá přihrávku na levém křídle, ale všimněte si, kolik má prostoru okolo sebe. Teď se podívejte, kde je Eriksen. Příliš daleko, aby ho stihl doběhnout. Což je přesně jeden z faktorů, o kterých jsem mluvil. Teď je Liverpool v ideální situaci, protože pokud by Trippier vystoupil příliš vysoko, už za ním číhá Mané, který by volného prostoru využil. Teď na grafice můžete vidět, že akce o několik metrů postoupila, ale Trippier si musí Maného, takže nemohl atakovat Robertsona, což se snaží až v momentě, kdy se přiblíží k Vápnu. Zároveň můžeme vidět, že se blíže dostal také Eriksen, ale ani on už ho nestihl 100% dostupit. Díky tomu měl tedy Robertson spoustu času i prostoru na finální centr, kterým našel firminá, ten hlavou skóroval a Liverpool šel do vedení. Krásná dokumentace taktického problému Spurs během celého zápasu. Jenom abych to ještě vysvětlil podrobněji, tak v momentě, kdy se beci Liverpoolu dostali do finální třetiny hřiště, tak si je přebrali wingbeci Tottenhamu a Mané se Salahem předali svým spoluhráčům uprostřed hřiště nebo stoperům, ale problém byl právě v situacích, než se dostali do poslední třetiny hřiště, jak jsme si ukazovali při gólu Firmina. V těchto pozicích měli beci Liverpoolu příliš mnoho volného prostoru. Z tohoto pohledu bylo důležité i postavení obou beků při začátku akci. Pokud by se pohybovali příliš vysoko, mohl by je přebrat Trippier s Rousem, ale vzhledem k tomu, že inteligentní Začínali hlouběji, tak měli více prostoru a hráči Tottenhamu nevěděli, kdo si je má převzít. Pokud se podíváme na statistiky zápasu, uvidíme vlastní gol v nastaveném čase a počet střel celkem vyrovnaných 14-11. Ale realita na hřišti byla taková, že Liverpool naprosto dominoval, minimálně v prvním poločase, a problémy Tottenhamu při bránění se přenesly také do útočení. Jedním z faktorů byla určitě vyčerpanost Aleho Serixem, dvou klíčových hráčů Tottenhamu, ale zároveň také absence Harryho Winkse, který je stejně jako pro Anglii, tak i pro Spurs naprosto. Klíčový. Sisoko je skvělý atlet s nevyčerpatelnou fyzičkou, ale kreativita a tvorba hry z hloubky pole mezi jeho předností určitě nepatří. To byl další z důvodů, proč měl Tottenham problémy konstruktivně rozehrát a častěji vol dlouhé nákopy na útočníky. V momentě, kdy Tottenham překonal úvodní pressing, tak se Liverpool stáhl do svého typického bloku 4-4-2, který klub využívá při bránění. se posunul na pravou zálohu, Mané se stahoval na levé straně, zatímco Salah s Firminem zůstávali na hrotu, aby byli připraveni na případné protiútoky. Z toho plynulo i několik šancí Liverpoolu, který v první půli naprosto dominoval. Velkou šanci měl například Mané, nejdříve mu skvěle přistavil míč Vinaldum, ale z dobré pozice těsně netrefil. Netrvalo to ale dlouho a do podobné situace se dostal znovu, tentokrát si pomohl skvělým prvním dotykem, ale branku znovu těsně minul. V druhém poločase udělal počet jinou několik taktických změn, když do hry poslal Sona místo Sancheze, čímž eliminoval problém v křídelních prostorech, do kterých se přesunul Lukas a nově příchozí Son. Rozestavení se změnilo 4-3-3, což mnohem lépe eliminovalo přednosti Liverpoolu a zároveň umožnilo Tottenhamu se více tlačit do koncovky. A hned to bylo vidět i na hřišti. Do šance se dostal Kane a přestože Alison jeho střel vyrazil, tak se k dorážci dostal ještě Eriksen, kterého ale skvělým blokem zneutralizoval Robertson a zachránil Liverpool od vyrovnání. A jestli jsem v prvním poločase chválil Liverpool, tak do druhé půly vstoupili příliš ospale, což dokumentovala šance výše, ale také následná akce, ze které padl vyrovnávací gól. Kane byl faulovaný na polovině hřiště, ale nikdo z hráčů Liverpoolu si nastoupil před míč, aby zamezil rychlé rozehrávce, takže Kane poslal křížní pas na Trippiera, ten našel Eriksena, jemu střela nesedla, ale nakonec toho byl sice nechtěný, ale povedený centr, ke kterému se jako první dostal Lukas Moura a srovnal na 1-1. Úplně zbytečná situace ze strany Liverpoolu, který kvůli své nepozornosti přišel o vedení. Reakce Klopa přišla téměř okamžitě. Ze hry odešla dvojice Anderson Miller a nahradili Fabinho s Origim, což přirozeně mělo vliv také na rozestavení a přišlo se na 4-2-3-1. Divok šel na levé křídlo, Mané se přesunul doprava, Salah na hrot útoku a Firmino na pozici pozrotového hráče mého pohledu by dávalo větší smysl pouze posunutí Origiho na hrod vedle Firmíňa bez stolika zbytečných změn, ale klop to neudělal poprvé, takže asi věděl proč. Ze strany Liverpoolu přišla šance od Arnolda, ale skvělým zákrokem podržel Kohouty Joris. Další šanci měl z rohového kopu Firmíno, ale míč viděl až na poslední chvíli, takže nedokázal zakončit důrazněji. Početino na to zareagoval na nasazením Davise místo Lukase, tím se rozestavení změnilo na 4-4-2 a zároveň vynulovalo záměr Klopa s Manem na pravém křídle. Vzhledem k tomu, že se Rose přesunul do zálohy, a za ním byl ještě Davies, tak měl Tottenham na jedné straně dva beky, kteří si mohli pomáhat při bránění největší hvězdy Liverpoolu Sadia Maného. Defenzivnější rozestavení, při kterém se mělo hrozit z protiútoku. To ale otevřelo prostor také pro protiútoky Tottenhamu, takže díky této změně byl Liverpool přirozeně zranitelnější uprostřed hřiště a obrovskou šanci měl Sisoko, který těžil z výborné práce Keina v mezihře a řídil se 2-1 společně se Sonem, jenže proti němu stál Van Dijk, který celou situaci vyřešil naprosto dokonale a správnou poziční hrou uzavřel na Sona a zároveň donutil si Soka ke střele jeho slabší levačkou, která skončila až někde na tribuně. Fotbalové nedáš dostaneš se zase jednou ukázalo. Na první pohled jednoduchý centr, po kterém se Salah snažil zakončit hlavou, ale Joris jeho střelu pouze vyrazil do nohy Tobyho, který už na to nezdokázal zareagovat a míč skončil v brance. Obrovská smůla a zároveň i chyba Jorise, který mohl míč vyrazit víc důrazněji, ale to se mu bohužel nepovedlo a takhle nešťastná situace obrala Tottenham o další důležitý bod. Zároveň tento výsledek znamená, že z posledních pěti zápasů získal Tottenham pouze jeden jediný bod a z týmu, který měl teoretickou šanci na titul, je mužstvo, které čeká tvrdý boj o čtvrté místo zaručující ligu mistrů v následující sezóně. Tím kola začínáme De který sedmi zákroky podržel defenzívu Manchester United, která v utkání proti Watfordu nevypadala zrovna nejstabilnější, ale De je několikrát podržel. Čisté konto mu vzal až 90. minutě do koure. Pravého beka zaujme Ricardo Pereira z Lestru. Neunavně brousl pravou lineu, jak je jeho zvykem, a i tentokrát byl velice aktivní směrem dopředu. Připsal si čtyři úspěšné driblingy a pro své spoluhráče vytvořil dvě golové šance. Prvním stoperem bude Ben Mee z Barnley. Svému týmu totiž pomohl udržet čisté konto proti nebezpečným vlkům, ale co mě zaujalo, bylo 10 vítězných hlavičkových soubojů. Zkrátka absolutní dominance ve vzduchu. Kolegu prostřed obrany mu bude dělat Zouma, který se prosadil gólově z rohového kopu, ale výma střelené branky udržel na úzdě Arnautoviče a pomohl k udržení čistého konta. Pozice levého bekazujeme důrasil Robertson z Liverpoolu. Ani hráči Tottenhamu ho nedokázali utahat a on má zkrátka nesmrtelnou fyzičku a udivuje mě, s jakou energii dokáže létat po hřišti. Ve vele důležitém utkání posadil luxusní centr na hlavu Firmíně, který otevřel účet zápasu a Robertson si tak připsal důležitou gólovou asistenci, ale pochválil bych ho také za aktivitu na druhé straně hřiště, protože to byl právě on, kdo svým blokem znemožil Ericksonovi dorážit do prázdné branky a míč odrazil na roh. Defenzivní záležník je samozřejmě hráč kola Wilfried and Diddy. Jeho kolegou uprostřed hřiště bude spoluhráč z Lestru James Madison. Kreativní záložník, kterého už Rogers začíná dávat do tříčlenné zálohy, jak jsem zmiňoval v posledním videu o že si ho tam dokážu teoreticky představit. Proti Bormoutu se hra Lestru točila primárně okolo něj, pro své spoluhráče vytvořil pět šancí, sám se do zakončí dostal čtyřikrát a sice si nepřipsal gol ani asistenci, ale svým výkonem mě zaujal natolik, že jsem se ho rozhodl do týmu týdne přesto zařadit. Dalším mužem ve středu pole bude objev kola Bisouma. Pozici podhrotového hráče zaujme Bernardo Silva, golem a asistencí rozhodl o vítězství 2-0 nad Fulhamem, čímž aspoň do neděle poslal Manchester City do čela Premier League. Pro své spoluhráče navíc vytvořil čtyři šance, takže o jeho nemůže být pochyb. V útoku jsme zrovna velkou konkurenci neměli. První místo zaujme Firmino, který vstřelil důležitý gol proti Tottenhamu, ale jak jsme u něj zvyklí, byl platný po celém hřišti. Třikrát byl úspěšný při obraném zákroku, dvakrát ve vzduchu, pro své spoluhráče také vytvořil dvě šance a dvakrát se dostal do zakončení. Kolegu mu v útoku bude dělat Wilfried Zaha z Crystal Palace, který pro svůj tým vyboval penaltu u prvního gólu a u toho druhého si připsal asistenci. Sám mohl minimálně dvě branky střelit, ale před brankářem v obou případech selhal. Vzhledem k minimální konkurenci v útoku se ale přesto do sestavy dostal. No a co se týče celkového zhrnutí víkendu, tak 32. kolo Premier League nám příliš změn na čele tabulky nepřineslo. Citizens i Liverpool vyhráli, takže si vedení udrželi svěřenci Jergena Klopa, ale nesmíme zapomínat na to, že Manchester City má stále zápas k dobru. Umístění v top 4 si naopak zkomplikoval početínu v Tottenham, který znovu prohrál a momentálně má stejně bodů jako čtvrtý Manchester United. Zároveň nesmíme zapomínat na to, že dnes večer hraje své utkání ještě Arsenal a pokud vyhraje, předskočí jak United, tak Tottenham a dostanou se na třetí Místo. To by byl pro svěřence Emeryho velký úspěch a skvělá startovní pozice do závěru sezóny. Vzhledem k tomu, že Chelsea díky pozdním gólům Aspího a spěho a se také vyhrála, tak nás čeká extrémně zajímavý boj až do posledního kola, nejenom o titul, ale také o umístění v první čtyřce. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr ze zvonečkem, ať už ti neuteče žádný video. Na mém Instagramu máš soutěž o lísky Slávie proti Chelsea, tak se na to mrkni. No a pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak je chcete a zatím ahoj, ahoj.